Rekonstrukce celkově je obnova nějaké funkce, takže většinou jsou to pacientky, které někde přišly o prs, byla jim provedena mastektomie, odstranění prsu a my se snažíme znovu tu tkáň vytvořit. Máme rekonstrukce buď to implantátem, což je nejčastější většinou způsob, anebo rekonstrukce nějakým vlastním materiálem, vlastním tukem, lalokem od někud z břicha a to už jsou složitější větší výkony. Když ta pacientka je k tomu vhodná a onkolog to schválí, tak vlastně odstraníme celou prsní žlázu, většinou i s bradavkou a dvorcem a rovnou v jedné operaci vkládáme implantát a rekonstruujeme ten prs. K rekonstrukci prsu se přistupuje u pacientek po ablaci anebo teda okamžité rekonstrukci v momentě, kdy to děláme v jedné operaci. A u těch pacientek, kde rekonstruujeme sekundárně prs, tak jsou to zase pacientky, které jsou onkologicky v remisi, jsou většinou onkologicky sledovány a onkolog nám povolí dělat rekonstrukci. Rekonstrukční zákroky, pokud byla ta ablace, ta mastektomie provedena pro nádor prsu, jsou plně hrazené pojišťovnou. Můžou tam být nějaké doplatky typu podprsenka, pooperační nebo něco takového, ale ten základ, to vše je hrazené pojišťovnou. I ty rekonstrukce mají samozřejmě nějaké svoje limity. Ten implantát, pokud se bavíme o rekonstrukci implantátem, tak vždy to bude jakoby cizí materiál, cizí těleso a nějakým způsobem to bude odlišné od třeba druhého prsu, pokud jde o jednostrannou rekonstrukci, ale vždycky se snažíme, aby ten efekt kosmetický byl samozřejmě co nejhezčí, co nejpodobnější druhému prsu, eventuálně aby v prádle, v dekoltu vypadala ty prsa co nejpodobněji. V celém tom procesu se dá i rekonstruovat bradavka a dvorec, o kterou většina pacientů teda přijde v rámci té léčby. Teď trendem největším je asi rekonstrukce pouze tetováním, třeba i 3D tetováním, ale jinak jsou různé způsoby, jak se ta bradavka dá dodělat. Je to většinou proces, který děláme až úplně na konci, ale určitě se nemusí bát, že by nešlo nahradit bradavku.